Tak, pojďme. Jsme tedy v hangáru. A jak můžeme vidět, tak pohon jsme získali. Jdeme dál. Jdeme dělat tento úkol. 4 Strautnery. Omlouvám se, trošku se mi to seká z důvodu, že nahrávám. V této části si ukážeme ty základní začátnické úkoly, co se dělají. Zde si můžete vybrat, můžete si přenastavit, jak budete chtít. Nastavení, rychlé sloty, které jsou pro vás výhodnější. Já si dám na rakety. Pro mě jsou účinnější. Bonusový boxík, na který je teď akce. A ještě jedno Strautnera. Jdeme na základnu. Tady v Ships tady vidíte sami vaše HP, životy, štíty, nanoenergie nebo nanomodul, konfigurace, sklad a rychlost. Zde to je hráč, zde vidíte, jaké máte zkušenosti, level, chest, kupony ke skoku, kredity, uridium, jackpot, eurojackpot, tak, a zelené klíče. Trošku se opravíme. Vezmeme si další úkoly. Máme sbírat 10 Prometia a prodat Prometium. Já tento úkol ze začátku dělal tak, že jsem sestřelil jedno Strautnera a vzal jsem boxík, který jsem pak prodal. Nebo můžete sestřelit cokoliv na té mapě, když jste. Třeba toto. Zde vidíte, že chat, kde můžete psát, ale doporučuji psát anglicky, ne česky. Tak, letíme na prodej. Zase se trošku popravíme. Tak, opraveno. Jak zde můžete vidět, zde se prodávají suroviny. Samozřejmě, někteří se mě ptají, jak dosáhnout více toho, abyste měli více kreditu. Prodávat Promedit, Duranium a Promerium. Samozřejmě tyto 3 složky záleží, kolik máte cti. Když budete mít 500 000 cti, budete mít Duranium a Promedit. Myslím, že všechny 3 složky budete mít za 1000 kreditů jednu jednotku. Ještě jsem zapomněl na přehled. Tohle je firemní hierarchie. Klanový přehled. Zde jsou různé klany a jejich bitevní stanice. Který klan je nejlepší. Jak sami vidíte, kolik tu bitevních stanic bylo postavených. Tady jsme včera. Vidíte, že máme 0 zatím. Ale měli jsme stanici. Zde, pokud vás někdo zničí, zde se můžete opravit. Ale nedoporučuji za kupony, opravte se normálně pomocí robota. Zde je možnost si koupit rychlého... Když na to kliknete, otevře se vám hangar a můžete si koupit... otevře se vám obchod, můžete si koupit nějakou novou loď. Po případě výbavu. Jdeme dál, na další úkol. Právě nám to ukázalo, že jsme level 2. Vidíte sami, level 2. Jedeme dál. Máme zničit 2 Strautnery a... 2 Strautnery, vzít 20 Prometium, 10 Endurium a 2 boxiky. Tento úkol samozřejmě dělám pomocí Strautnerů, které zničím, že vezmu box.
A všechno se mi započítá. Je to lepší, než prostě lítat po této mapě a sbírat boxy jak blbec. Tak, ještě jednoho. A tak nám boxík nespadl. Nevadí. Toto je vlastně zelená bedna, z které padají možnosti třeba energie, munice. Může spadnout i laser štverka, design na loď, jakýkoliv design maskování a různé věci. Vezmeme si další úkol. Máme si sbírat 3 bonusové boxíky. No, to se otevřelo. Tak budeme hledat na mapě nějaké 3 bonusové boxy, možná to bude i platit. Jo. Tohle jsou bonusové boxy, z kterých padají výhodné věci. Na této mapě vám strautneři nic nedělají, nestřelí po vás. Že jsou. Kdo nedokáže zničit strautnera, tak neumí asi hrát. Mi přijde. Najdeme poslední boxík ještě, tady. Tohle je boxík. Můžete vidět, dostal jsem 200 kreditů. Pokud chcete být trošku si zlepšit, jak to říct, chcete být dobrý, někteří hráči si kupují double boxy a double boxy si vlastně koupíte na týden a sbíráte na PvP. Na PvPčku vám to padá vlastně více. Jeden úkol hotový. Tak jdeme dál. Máme vybavit slot, tento slot, co tu vidíte, co tu mám, ten slot. Jeden, který máte jako uživatel bez prémia, máte jenom tady tento slot, 10 slotů. Oprava 12. Ne, 10, omlouvám se, 10. 10 slotů. Když máte premium, dostanete dalších 10 slotů navíc. Výhody, které my budeme mít. Takže máme úkol a máme za úkol X3, zelenou munici, dát na standardní lištičku. Jsme tady. Tak. Tady nám právě naběhl štít, který jsme dostali za úkol. Jdeme dál. Tak. Doletěl jsem na dolní port a teď se portnu. Můžete se portnout pomocí na klávesnici J, anebo pomocí tohoto tlačítka. Tak, nyní jsme na mapě 2.2. Máme zničit 5 lordaký. A budeme hledat 5 lordaký. Tady máme 1 lordaký. Ještě potřebujeme 2. Nejlepší je to trošku točit, aby vás nežili. Jdeme dál. Máme jít zpět na mapu 2.1, teda základní mapu. Skočíme tedy. A nyní jsme na mapě 2.1. Přiletíme tedy na základ. Tak, nyní jsme doletěli na základnu. Tady máte popis, co máte dělat za úkoly. Zde je přehled a zde je odměna. Vidíte, že dostaneme rakety, pohon, kredity a laser 3. 100 000 kreditů. Dokončíme úkol. Opět půjdeme na mapu 2.2 zničit jednoho boss Strautnera a jednu boss Lorda Key. Tak, nyní jsme na mapě 2.2. Mám za úkol zničit jednoho boss Strautnera a jednu boss Lorda Key. Tady, co se vám ukazuje, je, že tu jsou nepřátelé na této mapě. Hráči z jiných firem k nám přiletěli.
Tady máme jednu Lordaky, taky zničíme. Když máte prémiové výhody, máte výhodu, co se týká, že vám to střílí víc a rychleji. Tak, jsme level 3. Já si ty zvuky na okno zase vypnu. Zde máme boss Strautnera. Šup a je zničený. Tak. Nyní doletíme opět na základnu, na 2-1. Pokud nejsme pod útoky, můžeme použít CPU. Že skočíme, máme jich 10, protože jsme je dostali zdarma. Který skočíme. Objevili jsme se opět na základně, hodí vás to přímo na základnu. Nebudeme otvírat obchod? A dostali jsme 10 000 uridia navíc. Tak, vezmeme si další úkol. V dalším úkolu máme zničit 5 Simonů. Na mapě 2-3. Tak já tam teda doletím. Nyní jsem na mapě 2-2. Musím letět dolů, jak vidíte, kde to bliká. To je port na mapu 2-3 a dole je 2-4. Tak tady přeletíme. Nyní jsme doletěli na mapu... Nyní jsme pořád stále na mapě 2-2. Skočíme na 2-3. A jsme na 2-3. Budeme hledat tedy Simony. Možná budeme štěstí, že nějakého najdeme. Tady je jeden Simon. Tohle je Boss Mordon. Nahoře byl Boss Devo. Na této mapě lítají vlastně Lordakie, Simoni, Devolaria, Mordoni. Mordona si za chvilku ukážeme, protože máme na něho taky speciální úkol. Tak, 5 Simonů máme zabitých. Máme se zase ukázat na mapě 2.1. Co se týče map, tato mapa je low mapa. Jsou tam piráti, jak kdyby... jak v braně Epsilon. Tento port je na mapu 1.3 a tento port na mapu 2.4. My se tedy portneme na mapu 2.1. Použijeme opět CPU. Tak, jsme opět na základní mapě. Úkol jsme dokončili. Nyní máme úkol zničit jednoho Mordona. Opět poletíme na mapu 2.3. Opět mapa 2.2. Přiletíme tedy na 2.3. Jak již můžete vidět, mapa 2.3. Mám tam nějakého hráče, který na mě čumí, nevím proč. Mám a málo Leonov. My teda zničíme toho jednoho Mordona. Pokud to najdu. Možná bude tak ochotný, že mi pomůže. A nebo mi se střelí. A jestli mi se střelí, tak dostane var. Tak, my máme jedno Mordona hotového. Vezmeme si boxík. Jak jsem říkal ohledně těch zdrojů, zde si můžete zlepšit výhody. Takže já dám promerium na pohon. A zvětšila se mi trošku rychlost. Opět použijeme CPU skoky. Tak, jak vidíte, tak jsme zase opět na základní mapě. Tak. Na středu mám mapu jménem Devo. Devolarium brána. My počkáme, až mi skončí aukce, protože budu ještě dražit základní CPU, které vám nyní ukáží. Ale nyní se odhlasím na chviličku z herního klienta. Nyní jsme opět v naší slavné aukci. My jako první budeme dražit, vezmeme to od konce, lodě už dražit nebudeme. To si můžete potom časem vydražit. V tomto videu budu používat jen Vegu. Vydražíme si jako
první asi toto. Ještě máme čas 23 minut. To znamená, tohle vám zvýší kapacitu skladu. Tohle vám je to CPU, automatický robot, automaticky, když ho máte na lodi, automaticky vám to spustí robota na opravu. Raketové turbo, budete střílet ještě rychleji rakety. Raketomet, CPU na nabíjení. Nákup automatické munice, můžete si nastavit, jak budete chtít munici nakupovat, to si taky ukážeme. CPU skoky. Když budete mít kupony ke skoku, můžete si za kupony ke skoku skočit kam budete chtít. Samozřejmě každá mapa má svůj level. Rep robot 4. Opravuje opravdu hodně rychle. Dále. Nákup munice laserové. Opět nakoupí 10 000 jednotek jakékoliv munice, jak to máte nastavené. Nakoupí vám to třeba i laser 2 X2. Ale samozřejmě za extra munici se platí, to znamená uridium. Když budete mít štěstí a podaří se vám ji vydražit v aukci. Radar CPU vám ukazuje diplomacii. Jako, když nemáte premium, je výhodné z důvodu válek a diplomacie, spojenectví a dohoda o neútočení například. Když máte premium, tak vidíte modré tečky, zelené tečky a tak dále. CPU skoky. Máte zde 20 skoků, když jste hodně rychlí a nechcete přeletávat z různých map na základní, stačí použít, jak jsme skákali. Automatické raketové turbo opět střílí rakety samovolně. CPU 4 sloty, za tyto sloty dostanete, za to CPU dostanete 10 slotů na svou loď. Maskování, 50 maskování, 10 maskování, 1 maskování. Štít, pohon a různé doplňky. Nyní počkáme na aukci, až skončí. Tak, jsem zde. Za minutku nám bude končit aukce. Tak teda začneme dražit. To, co potřebujeme, to základní, bez čeho se neobejdeme. Když nám nevyjde aukce, tak nevadí. Další hodinu můžeme zkoušet. Na tomto serveru aukce končí vždycky 10 minut po celé hodině, to znamená 11:10, 12:10, 13:10 a tak dál. Já tam zkusím trošku naházet víc. Aby si tuto aukci trošku udržel to základní, co potřebuju. Vy samozřejmě, pokud budete hrát tady, tak moc tak nedávejte, jo, ale já bych vám ukázal, jak se to dává. Tam, kde prostě není žádná nabídka, tak tam hodím. Když tak další hodinu budu znovu dražit. Máme poslední 40 vteřin na aukci. Ještě toto. A ještě vydražíme to CPUčko a automatického robota. Pokud to stihnu. Automatický robot, kde to máme? Tady to je. Ještě 20 vteřin. A ještě se rychle pokusím vydražit třeba nákup munice. Doufám, že to stihnu. Tak. Mělo by to být všechno vydražené. Mělo by tam být všechno dané. Skoro všechno, něco možná bude chybět. Tak, aukce nám právě skončila. Pojďme se do zpráv, co jsme vyhráli. Já vidíte? Vyhráli jsme nákup munice, automatické rakety, sklad, asi jsem vydražil něco, co jsem nechtěl, no to vadí. Autoopravu robota, rakety, odpalování raket, CPU a rep 4. Nyní se pojáme do hangáru. Pojáme se do hangáru, co tam máme vlastně. Zde vidíte, no, už to vidím. Vydražil jsem něco, co jsem nechtěl. Nevadí.
stane se, chybička se vyhodila. Buď to tam můžete dávat všechno naraz. Zaberu tady to. Prodám toho robota. Tady prodáte. Ale neprodávejte výbavu, když máte. Tak. Můžete zmačknout buď CTRL, označit a dát všechno. A nebo všechno postupně tam dávat. Ale doporučuji dát to tam všechno, ať je to rychlejší. Tohle, ty bomby nepotřebujeme, to prodáme. No, to je jenom k ničemu. Tak. Ukážeme si ještě ten nákup munice. Tohle je nákup munice. Zde si nastavíme, co vlastně chceme, aby nám to nakupoval. Dáme třeba tyto rakety za kredity. Tak, to máme. A teď ještě laser. Budeme chtít, aby nám to nakupovalo x1. Tak. Po malé přestávce si ukážeme bránu Devolarium, dokončení a po dokončení brány ukáží ještě, co dostanete jako odměnu. A pak se uvidí. Tak, jsem zpět. Dáme start. Tak, vidíte, sami vidíte, že jsme nakoupili munici. Nastavení CPU si nastavíte takhle. Tady ne? Tady. Že si to zaaktivujete. Tak. A můžeme jít do brány. Tady máte laser. Tady máte rakety. Tu je raketomet. Rozstroj, impulzy. Bomby. CPU. Nákup munice. Centrum. To, co jsme měli. Skill design na lodě. A zde formace. Na letouny. Každou formaci můžete mít. Jestli chcete mít formaci, musíte mít 6 letounů maximálně. Nyní počkáme na tuto bránu, až nám naběhne. Jak vidíte, tak je tu odpočet. V každé bráně, které budete, máte odpočet brán. Máte odpočet času, za kterou se vám ukáže nějaká vlna. Máme 3 životy a máme Devolarium a Wave 1 a 2. Tak se tam to podíváme. Půjdeme na další. Já se vám ukážu až po dokončení brány. Tak, budu se blížit do finále s touto bránou. Zde je Devolarium jenom s polovinou HP, tedy bodu života. Tak. Brána je dokončena. Počkáme chviličku. Vidíte sami, že CPU automatický robot naběhl sám. Tak. Úkol je hotov. Teda neoficiálně. Teď budeme na základně. Tak, jsme na základně. Dokončíme tedy úkol s tím, že klikneme na hlavní listu úkolu. Dokončili jsme to. Jak již můžete vidět, jedna prémiová lišta, druhá prémiová lišta. Nastavíte si to pomocí nastavení. Máme tu nějaký úkol, máme vstoupit do klanu. Dostaneme za to 50 000 bodů zkušeností a jeden modul. Uděláme, protože tento úkol máme hotový. Tady je ten modul, co se týká prodeje zdrojů kdekoliv, různě možně. Také máme hotovo. Tady ho máme, vidíte sami.
Jsou tu různé úkoly. Tu je dokonce úkol na speciální úkol. Já to samozřejmě dělat nebudu, ty úkoly. Za každé úkoly máte kredity, body zkušenostní a nějaké uridium. Kde máte tady tyto, jak kdyby diamanky, doporučuji ničit NPCčka a sbírat z nich boxíky. Proč mám tyto lišty? Důvod, prémiový účet, který jsem dostal. Dostal jsem také také jsem dostal 100 sepromu. Můžu ho kamkoliv dát, třeba na laser, když budu chtít. Můžu ho dát na rakety, na štít. Dáme ho třeba na štít. A vidíte sami, že nám 8000 štít naroste více. Tak, nyní se odhlasím. S premium účtem máte 5 vteřin odhlašení. A koupíme tedy novou loď. Koupíme třeba po Enixe. Bezplatná loď, není problém. Vidíte sami, že tady mám napsané premium. Začátečnické premium máte 14 dní. Po dobu, co jste začali hrát. Tak. Jak zaaktivujeme loď? Klikneme na dvojku a dáme obsadit. Chvíličku. Obsadili jsme ji. Ve druhém hangaru máme po Enixe. Když budeme chtít ve hře po Enixe, uděláme tohle. Následovně. Klikneme na lištičku Warp, což je tohle. Jak sami vidíte, tohle je bitevní stanice. Klanová, jak vypadá. Klikneme na Warp a dáme předělat. A máme po Enixe, na kterém není žádná výbava. Nyní se odhlasím. Jelikož jako odměnu jsem dostal, myslím, 100 energií, tak naklikáme, dáme nějakou bránu, kterou budeme chtít. Vidíte, máme 102, máme 15 000 uridia. Dáme to třeba, co já vím, třeba Epsilon. Můžeme klikat buď po jednom, po 5 nebo po 10 energií. Já budu třeba klikat. První kliknu po dvakrát. A teď třeba budu klikat po 5. Energie, to co vidíte hnědé, to jsou brány. Zbytek jsou munice, xeno a různé věci. Kupony, logistiky můžou padat. Co se týče energií, to nazbíráte buď za akci Spaceball, anebo když budete chodit na Palladium, po případě double boxy a PvP. Tak to naklikám. Tak, mám naklikáno. Tak, s tím nic jiného nebudu dělat. Když kliknu opět na start, doporučuji vám všem toho po Enixe, protože mám málo, co se týká nanopláště. Když budete klikat na každou loď zvlášť, bude vám furt padat nanoplášť. Myslím, že tady dám nanoplášť. Párkrát možná. Tady 11 000. 11 000 nanopláště spadlo. Ze zkušenosti vím, že když mám jednu loď s nanopláštěm, tak padá více dílků energií. Vidíte sami, 4000 životy a 4000 nanoplášť. Tak, tedy se odhlasím. No, to jsem nestihl, nevadí. Jak vidíte, mám 1699 Epsilonk, které samozřejmě padá laser 4. Munice, klikneme na hangár a podíváme se. Podíváme se do vybavení na munici. Sami vidíte, co to tady všechno je. X2, X3, X4, RSB a nejlepší rakety. Co říct na závěr? Pokud byste chtěli hrát na tomto serveru, neváhejte a kontaktujte mě na mém osobním Facebooku, popřípadě na YouTube, přímo pod odkaz. Budu tam, pokud budete chtít více informací,
Dám vám tam i odkaz na Dark Orbit Bible, kde najdete vše, co jsem skoro jak kdyby řekl v tady těch videích. Ve videích jsem řekl polovinu z toho, co je v Bibli. Neváhejte a ptejte se na cokoliv, když budete chtít. Když byste měli opravdu zájem o server, není problém mi napsat a rád vás uvítám a pozvu na tento server pomocí bonus přátel. Moje motto, pomůžete vy mě, pomůžu já vám. S tím, když bych měl premium za těch, třeba dejme tomu za 10 přátel na level 11, tak budu s váma lítat na mapách a budu vám házet kamikazy a pomáhat trošku, jak to půjde. A co se týká ještě Uridium nekupujte. Šetřete si Uridium, protože může se stát, že bude akce na pet pomocníka, což víme, že tady je. A když bude na něho sleva, teď ho budeme moct koupit za 47 500. Bohužel nemáme. Ale může být akce, kde bude stát jenom třeba, dejme tomu, 35 000. Vy jako držitel prémiového účtu máte 5% slevu. Co se týká výhod, máte větší kapacitu skladu, rychleji vám rakety se odpalují, rychleji se vám nabíjí raketomet, plus máte všechny opravy zdarma. Když budete mít peta, budete mít kamikazi level 3, máte i na tomto, máte kamikazi po dobu prémiového účtu zadarmo. Neplatíte za opravu peta. To je tak vše, co bych řekl. Pokud budete mít nějaké otázky, ptejte se, pište. Sdílejte toto video, pošlete ho dál. Pokud byste opravdu chtěli začít hrát, neváhejte a kontaktujte. Přeji krásný zbytek dne a těším se na vás, že se potkáme společně na serveru a budeme společně hrát. S pozdravem, Charlie.